Ahoj, děti! Strana nadepsaná č3 je zakončena čtvrtým cvičením. Tento typ cvičení zvládnete, myslím, zcela samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a zase se vraťte. Řešení porovnáme. Držím vám palce. Výborně. Když jste se pouštěli do práce, co jste udělali nejdříve? Přečetli jste si zadání. Takže ještě já přečtu. Přečti a napiš svislou čáru. Ano, pomocí svislých čár jste tenhle ten pás písmen rozdělovali na slova. A my si to zkontrolujeme za pomocí tohoto cvičení. Takže nejdříve jste oddělili jaké slovo? Včela, takže včela. A takhle, potom mravenec, dobře, m, r, a, b, n, e, c, až sem, další, slyším čmelák, takže č, -m l, a, k, a zůstal nám tady, říkáte pavouk, výborně takhle jste to rozdělili, ale vy jste to udělali pomocí těch svislých čar, takže mě to řekněte ještě jednou. Včela, mravenec, čmelák, pavouk. Pro jistotu ještě jednou zkontroluji tady. Tady podle řešení včela, mravenec, ano, ta čára je dobře, čmelák, pavouk, tak. A ještě mě napadá otázka, hm? co mají tato slova společného? Čmelák, mravenec, včela, pavouk. No, že to jsou zvířata, ale no, ještě přesněji by se to dalo. Tamto ty máš znalosti, ano. Včela, mravenec, čmelák a pavouk. Ano, těm se říká, že to je hmyz. Výborně, gratulace. Takže jste zvládli i tuhle dodatečnou otázku.